Letní dobrodružství na tebe letos čekají na Minimaxu. Ale napřed písemka. Začni den každé ráno v 8 se svými oblíbenými filmy. Leď ve všední dny od 9:30 s Nilsem Holgerssonem a divokými husami do zázračného Laponska. Od 10 můžeš s Blinkybillem zavítat do australské buše. Odpoledne od 14:30 pak na tebe čeká kouzelný svět malých poníků. O víkendech dopoledne od 10:30 ti holky z Lego Friends ukážou život v Heart Lake City. A od 11:30 na tebe čekají Transformers, roboti záchranáři s novou misí. Pohádková zábava celé léto na Minimaxu.